Ahoj, rád bych vám ukázal jednu žhavou novinku, poměrně žhavou novinku tohoto léta, kterou mám aktuálně na test. Jedná se o Treasury Ride Concept Talak Mid Boa. Mid znamená, že jsou zvýšený, boa jasný, kolečko upínací. Je to taková zesílená verze klasického talaku, zvýšená, odolnější, taková drsnější do drsného terénu pro drsný kluky a holky. Co je tady jinak? D3 opěna je klasicky ve vložce pod patou a pod prstama kvůli nějakým tvrdým durazům. Tady navíc je D3 opěna tady taky okolo kotníku, aby byl kotník chráněný. D3 opěna je i tadyhle v těch lemech, v těch páskách, co stahují nohu. Poměrně jinak, trošku specifický, je taky stahování kolečkem boa, který právě využívá tyhle ty tři pásky. Má to nějaký special označení, to si jako nevzpomenu. Každopádně vypadá to, že ta bota se bude trochu hůř nazouvat, ale roztáhnete to úplně krásně, funguje to. Prostě klasický boa systém. A ještě, abych nezapomněl, tady ta vnější síťovina z materiálu Cordura, takový pevnější, odolnější proti otěru, lepený švy, tavený, minimum klasických švů, aby to co nejvíce vydrželo. Max grip, podrážka, ostrá špička, ostrá pata pro lepší chůzi. Hele, mám to zatím půl hodiny na sobě a dobrý. Klasický talaky mám rád, na ty jsem si zvykl rychle. Tyhle ty mám teď čerstvě, takže zkouším a nebojte, později bude se nějaký další hodnocení. Čus.